Teď masu pokračování, tentokrát z Hondurasu, konkrétně z Kopánu. A musím se přiznat, že v autobuse byla taková zima, že jsem si na sebe vzal péřovku. Není na to si dát pivo. Is this the place where she said you can take pictures with them? Yeah. Musím říct, že mě Honduras velmi mile překvapil. Jednak pyramidy zde opravdu paráda, plus do toho ty ptáci. Jo, tohle si člověk opravdu užívá. No ale teď mě čeká jedna velká pohádka. Jdu to tady hodit teda jedenkrát na Ronalda. Perfekto, gracias. Super, tak jsem ostříhanej. Yeah, rock and roll, man. Rock and roll. Jsem si celý Honduras užil a že toho byla opravdu velká jízda, sranda, chvílema až moc velká a jsem zvědavý, co mě čeká na cestě dál, protože jestli to bude takováhle party a takováhle jízda, hlavně na tom koni, tak mě bude bolet zadek minimálně ještě asi týden. Tyhle ty přestupy. Totální chaos, člověk neví kam má jít, no i jak to dopadne. Uprostřed něčeho našli jsme jídlo. Tak nás tady vyhodili z autobusu, to je chaos. A teď si bereme taxíka na hranice. Zajímavý. Tak jo, tímto se loučím s vlogem Hondurasu a budeme pokračovat Salvadorem. V příštím dílu uvidíte. Tohle je úplně nový rozměr cestování.
videoklipy v autobuse. Všechno krásně obetonovaný a ještě plechová blbost vedle. No není to paráda. Člověk občas potká třeba 2 týpky s M4 a není si úplně jistý, jak to může dopadnout.